Blížíme se konečně k cíli, do místa zvaného Hidden Paradise, kde mají setkání kapraři z celého světa, vedených pod Eddie Skillsem, holandskou kaprařskou legendou. My jsme využili jeho pozvání a momentálně se blížíme do nádherných lesů, kde se ukrývají dva rybníčky. Je to absolutně jiná kaprařina, než jsme my zvyklí výjíždět. Každý z nás vyjíždí do Francie za velkou rybou na velká jezera a tohle to bude úplně jiná kaprařina. Máme dokonce chytat na rybníčku, který je pod 1 hektar, tak uvidíme, co nás čeká za dobrodružství. Absolutně nevíme, do čeho jdeme, ale už jenom to setkání s těma kaprařima, kteří si tu dali dostání, stojí za tu cestu. Tak je tu první ráno, jsme se probudili, noci jsme to tam nahodili na náhodu vlastně, na pováky. Teďka sleduju vodní hladinu. Ryby se moc neukazují, začalo pršet. O to malé jezírko se dělíme vlastně s Edim, který sedí vedle nás. Noci jsem slyšel, že měl 2 záběry, takže ryby jsou při chuti a my teďka budeme vymyslet něco na ty místní kapry tady, no. Je zřejmé, že hotspoty budou zřejmě na druhé straně pod větvema. Takže jdem teďka navázat pořádně návazce a vymyslet na ně tady nějakou taktiku. Tak jsem si to konečně obešel. Skutečně to není moc velký, ale je to vynahrazeno neskutečnou krásou přírody a to ticho tady, to je senzace. Máme pro sebe asi tak půl hektaru, ani ne. Může se tady na 3 pruty, tak myslím si, že ani nevyužijeme. Bude to o 1-2 prutech maximum na jednoho. A tady ty hotspoty jsou úplně jasný. To je tady kousek od těch stromů. Tady jsem občas zahlídnul nějaký bublinky a uvidíme, co dál. No. Uvidíme. Teď budeme navázat nový návazce, montáže a vidím to, že budeme muset používat i člun, protože se to teda moc nehodí tady na ten revír, ale ty montáže asi budeme muset dát těsně pod ty stromy. Já mám taky strach, že tady bude dost bahna, protože to starý rybník podle těch stromů tady to je několik stovek let, takže tu první vyvážku si zkusíme oťukat a podívat se na to dno, šáhnout si na to, aby se nám tam volovo nepropadlo a zkusíme tam dát určitě nějaký nadlehčený nástrahy jako plovoucí boilísy nebo balans boilísy, no. Takže jdeme na to. Tak, tady mám první montáž připravenou na vyvážku neboli nához. Je to klasická lanková montáž, kterou mám oblíbenou na všech typech lokalit, takže nevidím důvod, proč bych ji nepoužil tady. Naopak tady se mě celkem hodí, protože tady je spousta vázek u protější strany. Použil jsem i gladiátor šňůrku, která je odolná, a za nástrahu osvědčenou klasiku Nutric Acid Ananas. Tady asi nebude potřeba moc vnadit, protože chytáme na podobném jezírku, jako jsou v Anglii. Ať jsme vlastně ve Francii, ale tady předpokládáme, že ten kapr tady bude pendlovat po všech místech a pokusíme se ho bodově zaujmout. Proto jsem si připravil i tyhle PVA punčošky, které proliju ještě olaminu nutrikem, aby to bylo velmi dobře zvýrazněné, a uvidíme, co přinese vlastně první nához. Ed Skills chytá pouze 20 metrů od nás a
Je evidentní, že tu lokalitu zná velmi dobře. Já se samozřejmě pokusím co nejvíce vyzjistit informací, protože to je důležité pro naši začínající výpravu. Evidentně jsem viděl, že ráno používá tygří ořech a jeden hookbite. To asi není úplnou náhodou. Také jsem si všimnul, že své pruty má k obloze. Je to zajímavá taktika, protože svoje vlasce vede vlastně přes celé jezírko a ty vlasce mu protínají hladinu až u protějšího břehu. My se pokusíme naše vlasce dát ke dnu hnedka u břehu pomocí backleadů a uvidíme, která taktika bude lepší. Nám to nezačalo vůbec špatně. Podebrali jsme kapra, krásného šupináče, čistýho. A ve chvíli, kdy jsme podebírali kapra, tak měl Ed záběr tady kousek od nás, takže ta rybí aktivita byla ve stejný čas. Mohli jsme si tak udělat dablíka. A pak jsme se šli podívat tady na rybáře, kteří přijeli z Anglie a z Holandska. A jim se taky dařilo. Viděli jsme krásný listce odhadem do těch 15 kg a dá se očekávat, že tato noc bude úspěšná. Protože noc byla zase bez záběru a nevypadá to vůbec dobře teďka, protože ty ryby opravdu u nás vidí. Ed se snažil to v noci vytáhnout prut, dělat, že odjel domů. A pak tam nad ránem vyvezl jeden prut na trhačku přímo na břeh, aby vlastně nešel vodním sloupcem. I přesto se mu nepodařilo udělat záběr a já teďka přes den to zkusím tadyhle pod tu větev tady dát. Na šílenou kombinaci jahodový pelety s chili squidem esencí. Tady už není co vymýšlet jinýho, musíme zkoušet extrémní věci a tadyhle je jediný místo, kde jsem zahlídnul za celou dobu kapra, to tam zkusím předložit. Povolíme vlasec trochu, aby kapr nemohl zaznamenat, aby se lehnul na dno. Špičku dá od vody, aby neviděl prut. A brzdu na krev, aby se mohli okamžitě odostat od těch větví. Pro tuto situaci jsem zvolil prut Hunter v 10 stopách a 3 librách. Věřím tomu, že když tady kapr zabere, že budu mít dost síly s tímto prutem rybu otočit od těch větví. Protože se na našich krmných místech delší dobu nic nedělo, rozhodl jsem se projít po revíru
a v jedné ze zátok jsem objevil skupinku kaprů. Momentálně sedím na novém místě s minimálním množstvím věcí a čelím novému dobrodružství. Takže jsem zvědavý, co se stane přes noc. Tahle ryba nám dala hodně zabrat, byla dvakrát v leknínech a na konci jsme ji vlastně dostali po půl hodině až. Jsme mysleli, že jsme ji ztratili, ale vyplatilo se nám povolit vlasec a vydržet. Byla to společná práce, bez pomoci Eddieho a Rosti bych tady nemohl držet tu rybu v ruce. Takže děkuji, thank you everyone. Pěkný.
Tak máme tady poslední ráno, je trochu deštivé, za chvilku začínáme balit. Kdybychom to měli zhodnotit, tuhle výpravu, tak určitě to přineslo spoustu nádherných zážitků i krásných ryb. Nebylo to vůbec jednoduché, museli jsme ty ryby vyhledávat. Já bych chtěl poděkovat strašně Edovi za to, že nám ukázal tuhletu nádhernou anglicko-francouzskou lokalitu a také za to, že jsme mohli poznat spoustu nových přátel. Teďka nás čeká možná nové dobrodružství, protože Ed nás pozval do své země, na své oblíbené místa, do Amsterdamu, takže čelíme teďka novým zítřkům a novým dobrodružstvím a určitě se s váma podělíme o další zážitky. A hele, ještě Ed má poslední rybu. Možná má poslední rybu, pojď se na ní podívat. Tak Ed zřejmě přišel o rybu teďka a ještě to tam umístil do těch leknínů. Ty lekníny tady rostou metrový hloubce a zajímavé je, že po tom záběru každá ryba se hlasitě ozve výskokem nad hladinu. Takže Ed se rozhodl ještě pro pár minut chytání. Nicméně už je čas balení a musíme vyrazit. Tak pobalili jsme si všechny věci, nechali samozřejmě naposled ve vodě jenom pruty. Byl to neuvěřitelný závěr, protože Ed měl dabla, se svojí ženou vytáhli krásný listce a v tom se roztočila cívka Rosťovi, za což jsem moc rád, protože Rostě se více věnoval kameře než rybám a teďka už opravdu končíme a jedeme do Amsterdamu.